Já vás zdravím u nového videa, protože se blíží Velikonoce, tak vám ukážu, jak se peče velikonoční beránek. Ten recept je úplně jednoduchý, takže zvládnou ho i děti. Některý lidi se toho hrozně bojejí, protože si říkají, když je to přiklopený v té formičce, že se jim to potom nepovede, že se to třeba ten nos tam nalepí a spálí se to, nebo se to nedopeče, ale je to opravdu strašně jednoduchý. Tak vám ukážu, jak jednoduše na to, aby to každý zvládnul. A na Velikonoce jste si beránka nemuseli draze kupovat v obchodě, ale mohli jste si ho za pár korun udělat klidně i doma. My vlastně, co potřebujeme, tak potřebujeme jenom dvě misky, potřebujeme hrnek, potřebujeme žíci a pár základních surovin, které každý má doma. Takže bude to polohrubá mouka, cukr krupice, špetka soli potom, kakao, protože my si uděláme žíhanýho beránka, kdo chce jenom světlýho, tak kakao si dává vůbec nebude, to pak si řekneme. Půl pytlíčku prášku do pečiva, olej, mlíko, tři vejce a citronovou kůru z půlky citronku. To je vše. No pak samozřejmě máslo. Máslo na vymazání a hrubou mouku na vysypání formičky. Tak začíná se tím, že si vezmeme ty vejce a oddělíme si žloutky od bílku. Takže v té menší misce tam si budeme dávat bílky, ty se vyšlehají zvlášť a žloutky se taky budou dávat zvlášť. Jo, takže úplně jednoduše takhle sem tam se takhle oddělí žloutky od bílku. Žloutky se budou dávat na jinou stranu. Takže ty tři vejce si takhle oddělíme opatrně. Jako nic na tom vůbec není. A ten druhý. Třetí. Co jsem chtěla říct, já si umyju ruce, co jsem chtěla říct, je potřeba si roztopit troubu, protože pak toho beránka, už budeme s tím těstem, že to těsto bude za chviličku hotový, tak toho beránka rovnou budeme dávat do rozehřátý trouby, takže zapneme na horní i na spodní ohřev a dáme to na 180 stupňů. Tak, můžeme se k tomu vrátit zpátky. Takže tadyhle si teda ušleháme ty na stranu. Ušleháme bílky. Když už to je takhle skoro ušlehaný, můžeme tam přidat lžíci cukru. On se i ten sníh jakoby stuží. Thank you.
to je hotový, můžeme zkusit takhle, nic z toho nevypadne, takže je to hotový. Dáme na stranu a teď se budeme věnovat tady těm žloutkům. Tak, do žloutku si dáme hrnek cukru, tím vlastně ty žloutky utřeme s cukrem. Takže já tam takhle nasypu, ne, že to vysypu. Cukru pěkně, ještě přidáme, ať je to sladoučký. Takhle to vysvětlí ten zbytek. Tak už jsme taky něco nasypali do těch dílků, takže nemusí být úplně vrchovatý. Nasypu to do toho bez milostí. Teď tam to takhle. Udělají takové hrubečky, to je v pořádku. Tak. Kaša zakutnám. No, tak to ochutnej. Jestli to je dobrý žloudek s cukrem. Dobrý. Je dobrý, jo? Jo. Jen upadl kousek, tak. Teď tam dáme půl hrnku oleje. A zase zamixuje, ještě maličko, tak zamixujem. Měříme půl hrnku mlíka a budeme ho tam po částech nalejvat. Vezmeme si tady další bakr. Tak naměříme si dva hrnky mouky polohrubý a tím to postupně budeme zahušťovat.
podržím. Držíš pozor na paleček. To já si to podržím. Teď musím ten hrát držet tam. Tak už mám to hezky housne. To vypadá zajímavě. Dám tak polovinu do toho hrnečku, pak tam vsypu kypřící prášek do té půlky a dosypu to zase polohrubou moukou. Ono se to jako pěkně smíchá pěkně a je to lepší. Takže takhle do půlky zhruba, teď tam dám polovinu kypřícího prášku do pečiva. Máme prdopeč. Tak, dosypeme to polohrubou moukou. To voní. Voní to, to je dobře. Tady voní ta citronová kůra. Citronová kůra voní, vidíte, nastrouhaná, čerstvě, tak to tam taky už můžeme klidně dát takhle tu kůru do toho. Prostě jak nám to přijde pod ruce, viď? Tak, dám mixovat. Těsto se může zdát, že je takový hustší, ale ono se to zase zředí tím sněhem, jo? Takže nebojte se, že to je teďka takový hustý, ono se to zase zředí, takže do toho se přidá ten sněh. Nebojíme se ničeho, pusťme se do toho. Když by se vám to zdálo moc hustý, tak se tam dá přidat trošku mlíčka, ono to zase zředí, ale je to v pořádku takhle. Těsto máme našlehané, teď tam dáme ten sníh a teď takhle opatrně tou vařečkou to budeme jakoby přikrývat tím těstem, aby se nám ten sníh příliš nerozbořil, aby se to těsto hezky nadýchalo, takže to jako budeme takhle jako podebírat a dávat to ten sníh dovnitř. A ještě jsme si museli nechat pár sněhů na... Jo, a pár sněhů si necháme ještě na tu čokoládovou část, aby nám ten beránek měl hezký mramorovaný záda. Hlavu mu necháme bílou, viď, i to bude vypadat hezký. Hlavu bude mít bílou a hřbet bude mít mramorovaný, takže pak si ještě část toho těsta se přeliju zpátky do té zelené misky a tam se přidá to kakao a tím, že tam máme ještě ten sníh, tak ono to těsto bude zhruba stejně hutný, stejně bílý jako tmavý. Skoro promíchaný. Ještě tam je troška. Vlastně uvidíte, jak to krásně dělá takový jako bublinky, když se to míchá. Takhle to přesně má být. No, tak. Nebudeme to přehánět. S tím mícháním to stačí. Jakhle si část přelejeme sem, fakt stačí jenom troška. No. Tady zase dáme, já si měl tlapky, zapracím to těsnáky. Dáme si tam kakao. Se to povede. Tři cuclí.
hrozně práší. Tak fakt opatrně tam budeme vmíchávat, taky aby se nám to těsto úplně nerozbořilo. Že? Naše těší na baránky. Tak, už nám to hnědne. Teď si vymažeme formičku, vymazáváme, počkej, tohle to sem. Tady můžeš to na chviličku vypnout, já si připravím máslo, jo? Jo. Tady jo. Tak, teď si vezmeme másličko, tím másličkem si beránka pěkně vymažeme. Musí se vymazat opravdu velice důkladně, protože když se tam nějaký místo vynechá, tak to těsto se tam nalepí a až to budeme vyklápět z té formičky, tak budeme smutní, že se nám třeba ulomil nos, nebo krk, celá hlava a podobně, nebo kus zadečku a podobně. Že tam nemáme hezký vlnovky, že jsou ulámaný, takže musíme opravdu pořádně a důkladně, zase tam nejsou moc velký vrstvy, tak to je třeba rozmazat, rozprostřít. Tak. Taky ty rohy pěkně. Ocásek, hřbítek, krčíček ze všech stran. Tak. No, tady jsou ty větší vrstvy. Seberem, tak druhou hlavu. No, teda druhou hlavu, druhou půlku. Nemá dvě hlavy, vidíte? To ne. Jenom jednu hlavu. Tak, tadyhle je ten čumec, očička, houška taky. Jsou pěkný ty oči. Viď? To je hezká formička tohle. To je taková mramorovaná. Lesklá. Taky mramorová nebo lesklá? Obojí. Bubuj. Tak všechny vlnovky, záhyby, celý to takhle rozmatláme. A to musíš i tenhle ten? Ne, ten rantl se nemusí. Aha. Tady jde hlavně o ten vnitřek, o ten hnědý. O to, co je tam lesklý, protože tam bude to těsto kynout. Že to je dobrý jeliško. Tak, dáme mouku, vysypem to moukou. Já jsem si umyl ručičky od másla. Vysypeme moukou nad dřezem. Takhle to tam hezky nasypem všude možně. Musíme všude hezky takhle pokvedlat. Jinak mouka je hrubá, říkala jsem na začátku, kdyby třeba někdo nepostřehl. No to je lepší, když je hrubá. Ale může se to vysypat třeba i polohrubou, to už je jedno. Hladkou ne, Liško, hladkou se nevysypává, buď polohrubou nebo hrubou. A někdo třeba to vysypává i strouhankou, ale to jsem neskoušela. Asi by nepíšlo. A
to nevadí, takhle úplně malinko. Tak, takhle malinko to nevadí. No, tohle si dáme na stranu. No, a teď tam dáme... Dáme to těsto, takže jak to chceme, Liška, by měl hlavu bílou, viď? Ne, čmak, hnědej. Ale ne, hnědej, jo. Hlavičku bílou. Jo. Takhle. Mě hlavičku bílou. Ještě kousek tam dáme. A s tím těstem to nebudeme přehánět úplně, aby to bylo až do vrchu. Protože by se pak mohlo stát, že by ten beránek přetekl a v troubě bychom měli paseku. To už se nám stalo. Taky už se to jednou stalo, vy? Takže chybama se člověk... zkušenosti. Člověk se tím chybama učí. Tak uděláme mu takový pruhovaný zádíčka flekatý. Doprostřed můžeš takhle s tím pohrát. Máme zase bílou. Takhle. Když zbyde nějaký těsto, nevadí, tak pak se může udělat z toho zbytku třeba bábovka. Něco jiného, viď? Nebo se to na plech jenom, dělat si buchtu, už je jedno. Ještě mali jsme hnědý takhle navrch, pár flíčků třeba. Pár bobíčků tam dáme takhle navrch. Beránek by moc nakynul. Tak. Můžeme trošičku do té hlavičky. Tady na zadeček malinko. Ještě na zadeček můžeš to hnědý tady. No to stačí takhle. Už tě, tam se podle. Ne, už tam nedávej nic. No. Takhle to stačí. No, teď se to takhle přiklopí. A vidíte, že to nemám až do vrchu. Že je to tak do 3/4 a dost. Nevadí, že to tady není v uších, protože to těsto, jak začne kynout, tak se tam natáhne do těch uší a utemuje se to tím horním dílem. Takže opravdu není třeba to dávat úplně až nahoru. S tím těstem si poradíme potom, to se nebude vyhazovat. A teď to dáme do trouby. Budeme to péct, tak ono záleží, na že každá trouba je jiná, takhle když je to na těch 180 stupňů, dejme tomu 40-45 minut, budeme čmuchat, až to začne vonit, tak pak to ještě chvilku necháme, pak to vytáhneme a uvidíme, jestli se nám to povedlo. Vždycky se to pozná podle toho, když těsto začne vonit, tak už to skoro je. Tak. Tak to tam takhle dáme. A je to. Tak, Eliško, můžeš to vypnout a pak, až to budeme vyklápět, tak zase se ozveme. Tak, beránek se nám peče 45 minut úplně přesně, takže už to krásně voní z trouby, já si myslím, že 45 minut to musí stačit až. Tak přijde ten okamžik. Jde strkat tam čumec. Kdy to budeme vytáhnout? Když se nám to povede, Liška. Musíme nechat takhle chvilku ještě v té formičce, tak 3 minutky a pak ho odhalíme. Tak nastává chvíle pravdy, 3 minuty uplynuly. A braka do braka. Yeah! Tak. Teď ho tam takhle vyklopíme. Je to beránek. Je pěkný? Jo, ale ještě musíme ozdobit rozinkama. Ještě ozdobíme rozinkama, přesně tak. Tak ho napícháme další rozinky. No. Tady dvě, tady jedný. Tak na čumáček a na očička. Vynecháme ho vychladnout, tak na ně moc nesahají, protože je křehký. Musí se nechat odpočinout, ale vypadá hezky, víte, jak má fleky. A ještě můžeme dát takhle mašličku. No, takže to ještě ozdobíme, viď?
a bude to hotovo. Tak a Eliška nám ukáže, jak tomu beránkovi tam připevnit ten nos a očička. Tak jak se to dělá, Eli? Já si tady napíchnu takhle. A na co to napichuješ? Co to je? Spárátko. Tak špičku spárátka, jenom špičíčku. Tak, takhle to tam napíchne, aby to tam hezky drželo. No a hned bude hezčí ten beránek, když bude mít očička a nosík, viď, Eli? No, ten bude krásný. No, už vypadá lepší. Ještě ten nos by měl, viď? Kašelí, jak to vypadá? To tam nejde. To tam nemusí být úplně narvaný v tom. Tak, dobrý je to. No, ten je ale krásný. Tak doufejme, že se vám teda naše video líbilo. Doufám, že si taky podle nás uděláte beránka úplně jednoduchýho. Můžete si zapojit děti, ať taky pomáhají, ať si Velikonoc něco mají. Eliško, neujdej ty rozinky. A budeme se těšit zase u nějakého dalšího návodu a videa. Tak se mějte hezky a ahoj. Ahoj.